Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního videa, u dnešní nedělní rychlovky. Bohem. A dneska, ježiš, už to je trochu vidět. Dneska jsem si poprvé v historii na mém kanále stáhnul hacky. A ne úplně hacky, spíš X-ray, jak už tady asi trochu vidíte. Prostě klasický X-ray tady, ty kameny, já přes něj vidím. Akorát jsem si stáhl hacky, který takový X-ray, what? Co s tím je? Jo, aha, on je štěrka taky vlastně neviditelný. No a stáhl jsem si to trochu blbě, protože vy nevidíte, jaký oréčko to je. Prostě vidíte, že tam něco je, třeba, ale nevidíte z dálky, jaký oréčko to je. Takže stáhlí na půj. Takže jo, toto vypadá celkem dobře, tady spawner, krása, no. Trochu se tam prokopem, ne? Uhlí, tyjo, zblízka to je vidět, ale... Ale... To bylo jenom, abyste tak nějak viděli, kdo třeba nemá žádné hacky, tak jak to zhruba to vypadá. Tamhle železo, to si jako vezmu. Musím konečně dobít ten skaník. Yes, konečně. Konečně se mi povedlo ho zničit. Ještě si tamhle vezmu nějaký ty irony. A teď bude pořádný fight. Nechci jíst to zlatý jabko, ale nemám žádný armor. Tak... Ne, malý zombie. Malý zombie, co tady děláš? Cipáku, co tady děláš? Já ho musím zabít. Já ho musím zabít. Yes, konečně. Ježi, ne, to nevypadá moc hezky. Ne, já už jsem tady byl, ježi, já jsem kokos. Výborně, nějaký humus. Asi bychom se mohli podívat dál, teda to vidím. Tam je redstone, já ho vidím. Tak třeba tady udíváme to vidět. Ne, redstone, to vidím. Ne, tady. Ne, já chci to začít. Jako to prostě blízko už to vidět je, no. Irony, a další irony tam nevidím. Mám redstone, no, 4 jenom, what? To si nějaký, jako na koupu měl rád. Tady je to tak, o, tady další redstone. Mám celkem dobrý krumpáč, a novin. Ne, tady je lava, what? Já přes ten X-ray nic nevidím. Cítni lava, ne? Já ji tam nemůžu nějak položit, what? Co s tím je? Ne, já jsem to rozkopal. Dobrý, je to zničený. Sice asi nebudu. To je tak otravný, jo, a já jsem si dal takovou challenge, že ten X-ray prostě nebudu vypínat. Ne, já jsem mrtvej. Já teď nevím zase, jestli tam nějaký blok je, že jo, nebo ne. Ne, já jsem mrtvej. Okej, okay. Co to je za spawn? Jako vážně, viděli jste, no. Tak, jo, takhle asi to nějak vypadá, když máte X-ray. Jo, úplně normální Minecraft, úplně prostě, takhle to vypadá přece normálně, vnáší se tady hlína, že jo. To přece kouří. Co tady je za ty? Tak já už si to tady jenom tak nějak pokopu. Tak toto video byla jenom taková ta nedělní rychlovka. Doufám, že se vám video líbilo. Ježiš, to vypadá tak divně. Jestli byste chtěli další pokračování s hackama, tak rozhodně řekněte. A jenom je. A já jsem vám to chtěl jenom ukázat, třeba někdo, kdo nemá žádný hacky, tak aby si nějak udělal představu, jak to tak vypadá. A já se s váma loučím. Na shledanou. Ježiš, tak nic není sakra. Na shledanou.